No, protože tohle je poslední díl téhle sezóny, jak si do léta, tak tady dneska máme hodně hostů. Je to takový malej ples vlastně. A teď, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal naše další hosty, kterými jsou Vladimír, Honomichl a Jan Kraus. Vladimír Honomichl, stříbrný z mistrovství v tenisu. Jak je to přesně název? No, bylo to na Malorce, mistrovství světa, kategorie 90+. 90+, je mu 95. Ale já už mám 95+, a ta kategorie vůbec neexistuje. No, to už neexistuje. A my... A my, když jsme scháněli pana Vladimíra, tak jsme zjistili, že má přítele s nádherným jménem. Jan Kraus. A pánové, jsou přátelé, hrajete spolu tenis taky? No, hrajeme spolu taky tenis. Jo. Ale já, když to tak prakticky domů, já hraju s hráčema dvakrát týdně, 1,5 hodiny. Mm-hmm. A jsou to hráči tak v průměru od těch 18-20 let mladší. Mladší. No. Protože tam já tam nemám kategorii mojí. No. No, ale musím s nima držet rok. Oni jsou přísní. Jo. To je bitva, to je to jako o život. Jo, řežba je to. No a dělám, co můžu. Ale držím se tam. No, my tady máme kousek, kde uvidíme, jak hrajete, no ale tam jste dopadl dobře na tým. Tak ono tam právě taky, podívejte, tady to máme, no. To je to, co jste dělal, když jste přišel, vy takhle chodíte všude, no, ne? No, to jsem mi mladší ještě. No, ale no, tady to máme, no. Tak ono je to krásný na jednu stranu a na druhou stranu, tak oni pro vás moc soupeřů nebude nikdy, no, v té kategorii. Já nevím, no tak já si domnívám, že ještě je tam jeden. Ještě je tam jeden, jo. No a to je z Chorvatska, ne, to je z Ukrajiny. Aha. To je Ukrajinec. A je to ověřený, že mu tolik je? To je prostě maskot tenisu už, on už, on dokonce trénoval. To je on, jo. Jo, tak to je on. A tomu vypadá, že mu je víc než 95. Stanislavský. A vypadá, že starší. Stanislavský, pánové. No, Stanislavský to je. Hraje dneska tenis už. Dneska už se mi dá uživit. Je za vodou. No. Guinnessově ale... knize rekorduje. A kolik mu je? Kolik mu je? No, teď mu bude blíží, že mu stovka. Jo. No, tam nastoupil na hřiště, ovšem on už stojí na místě. Hrál s naším hráčem. Jako neběhá tolik, jo? Ne, vůbec. No ale vy hrajete teda singly dvou hry? No, čtyři hry hrajeme. Taky? Ne, většinu čtyři hru. Většinu. To je v tomhle věku už singly. To už je to, no, už je to velký, to běhá. Je to velký hřiště. Je to velký hřiště. Tak pravda. takhle. A kdy byste začal hrát tenis? V kolika letech? No já, dalo by se říct, že když mi bylo 70 let, tak mě Jiřinka, mě manželka odešla tam nahoru. Aha. No a byl jsem z toho hodně rozhozený. Tak kamarádi jako nějaký, přišli za mnou někdo a říkali, hele, pojď sem, jsme na Spořilově, jo. Ano. A pojď sem a mezi nás a pojď hrát tenis, no. A já se a vy jste začal sportoval. Teda v 70? Ne, já jsem sportoval, já dělal atletiku a byl jsem celkem tak, no, ale s tím tenisem to nebylo jako nějak nic, jo. Nic moc. No, ale ze začátku oni se mnou nechtěli hrát někteří. Nechtěli, ne? Jo. Já lítal jako... po hřišti a nešlo to tak, jak to mělo být. Honili mi na zeď, no. Abych chodil na zeď. A já, to se mi nelíbilo, no to je. Na to já nejsem někde mladší tam někde do toho, tak na té hřišti. No ale hele, čas utíkal.
a za chviličku, to bylo v 70, v 80 už mě tam nikdo neporazil. Jo, a oni taky to... byli tyhle pryč, ne? No, ne, ne, ono to oni odcházeli někde, někdo šel nahoru. Nahoru, někdo domů. Někdo domů, no, dopadlo to tak, že na tom Spořilově se to rozpadlo. Aha. Už tam nebyl nikdo. A já jsem tam měl jednoho Fina. A s tím Finem jsme se sebali a šli jsme do Konstruktivy. Aha, vy jste Konstruktiva přešli. Praha. Tam je bezvadný kolektiv, je to výborná parta. Takže tam jsem se, jak se říká, zabydlel. No a když je to v takovýmto kolektivu, ono, já vám řeknu, on ten život se tak nějak udržuje. Když jste v dobré společnosti, máte přátelé, máte kamarády, tak tě si prodlužujete život. Ano. No a kluci tam pro mě udělali jednu takovou radost, když jsem měl tu 95, jo. Tak mě udělali velkou oslavu na hřišti. Jo. No a tohle z té míčky. Z bednu míčku mě dal prezident Československého a Evropského tenisového svazu Ivo Kaderka. Jo, to jsem viděl fotky, no. 95 míčku mě dal, 95 míčku. Abych si je obehrál, kluci měli radost, říkal, ježiš, teď budeme mít míčky, tak to normálně chodí. Ano. Tak tyhle ty míčky jsou tam a jeden je pro vás. Ježiš, to si vážu. Děkuju. Roland Garros. Roland Garros. No tak, může, on má tajný přání, až mu bude 100 let, tak začne golf. Jo. Štyrku, železo to, už má připravený. A bez 110 boby. To se dává. Ne, tak děkuju moc krát, to je krásnej dár. Honza je takový dobrák, jo? No jako já, no to tak no, je. Tak, ale počkejte, červená a žlutá. Ano. On mi to dal a říkal, hele, tady to máš, to je pro tebe. Mm-hmm. A když jako, já cvičím každý den hodinu. Jo. A co cvičíte, jestli se můžete... No, já mám cvičíků hodně, jo. Je to no, jako druh, jaký druh to je? Je doma, sám. No doma, no, ale doma, jako děláte fotouly nebo... Ne, já nedělám silový cviky, já dělám prostě jako atletický cviky. Jo. Jeden z nich bych vám jako... Jenom taková ukázka. Dobře. Můžu, jo? No. Taková ukázka. Tak takhle třeba, to je ukázka, to je ukázka. Tohle, když udělá někdo 200krát bez zastavení, tak mu dám karton šampáňa a když to neudělá, tak mi dá dvě šampáňa a já si vyberu značky. No. Počkejte, ale... Vladimíre, a kolikrát vy to uděláte, tohle? No, ale to se dělá nohama. Pozor. Jako? No, já ležím na zemi, já jich dělám 200. Vy každý děláte 200. Den ráno 200 bez zastavení. 200 těhlech, jo? 200 a já bych pak celý den spál, ale... No, ale to je jeden z těch cviků. Jeden z těch cviků. Takhle dělám sklopky, dělám dýchání do břicha, masáž celého těla. To děláte od rána celý dopoledne teda? Ne, ne, ne. Stávám asi tak kolem tý 7 hodiny, jo. Do takový 8:20, to mám tak všechno se sprchováním řeším a pak si dám snídaně takhle lehkou. No a ona je to taky otázka životosprávy. No to je jasné. Ráno každý den mám jabko. Jo. No to je takový anglický přísloví, když si dáš každý den jabko, nepotřebuješ lékaře. No a jak jste se poznali vy dva? Jak jsme se potřebovali spolu? No, na tenise. No. Jak na tom turnaji? My jsme byli na turnaji. Na turnaji. Počkej, a tě co povídá? My jsme se poznali na turnaji a tam mě dal hroznou nakládačku. On vám dal nakládačku, jako v tenise. Strašnou. Tak jsem zavřel uši. Pozor. Ne, no, ale no. Pak jsem se zlepšil, no. Jo. Ale jinak jsme si asi padli do oka, jinak polívky dělá vynikající. A já, když tam jdu na polívku a odmítnu manželce polívku, jsem v trestu samozřejmě, že já už ti vařit nebudu, nebo něco takového v tom smyslu. Tak jsou případy, kdy tímhle žena hrozit nemůže. No a postupem doby, jako...
No, až tak povídá, já mu za to odpovím. Jo, to krásně, se ano. Chystáte, jo. Ne, on to udělal velmi rafinovaně. Jo? Já, ano, jo. On. Tak mu na to odpověste. Já mu to řeknu, děťko, já vám to řeknu. Hráli jsme, aby oni to natáčeli, Praha televize to natáčela, no a on to tam vyprávěl asi takhle, že dřív ze začátku já jsem mu dával 6-0, 6-0 a že on teďko mi to vrací 6-0, 6-0, jo, takhle se vytáh na tom, jo, 6-0 na něm už není, nikdy to nemůže udělat na mě, kidy, to, ale pak tam byla ještě jiná věc, jo. Já jsem tam zapomněl říct, a teď to právě řeknu. No to je důležité. Taky on je o 18 let mladší. No, no tak jo. Je, já tě mě vymaloval. To se to hraje. Jo, se to hraje. To se to hraje. Ale já mám velký handicap. Já mám handicap kolena, záda, kotník. No jakože to máte ty orgány, nebo co? Taky, ale poškozený. Prosím vás, a vy jste říkal tomu rešeršistovi, co s váma mluvil, že vy jste poznal Ivanku s Jáchymem před lety. Když... Ježiši, to je povídka. Jo. To je povídka. A buďte decentní. No dobře, budu se snažit. A jak jste jí ale poznal? Já vám to řeknu, jak no tak mi to řekněte. Asi před 15 lety, možná před 12, jo, tak byly Velikonoce. Ano. A začíná to pěkně, no. Vaše manželka má kamarádku, to je Jirka Kučerová, oni tam mají Vilku. Já ji znám, no, Jirku, to je moc dobrá kamarádka. Pojď, oni spolu chodili do školy, ano. A přišla tam s Jáchymem na návštěvu. Ano. No a já tam šel na Velikonoce normálně popřát, ano. Zazvoním a říkám, plně mi pojď dál. Já tam vyjdu dovnitř, vidím tam sedět, že se takovou dámu, jo, pozdravím. A kouknu na ní a říkám, no vy jste strašně podobná paní Chilkové. Jo, to se začal dobře. Ona se na mě tak usmála a říká, to jsem já. Jo. No tak já tam, jo, žišmaňa. Pak jste udělal nohama takhle, ne? No. Jak jste na tom přišel? No, já jsem si všiml, že když máte dobrou náladu, tak... Tak na duchu. Jako králíci. No. To jsem si všiml, už jak jste přišel. No dobře. No ale teď to pokračovalo. Jo. No a teď tam je zahrada otevřená, tak a tam nějaký kluk povídá. Jo. A já mu pam ahoj. No a říkám, a on říká, jsem nějaký. Jo. A on ke mně přijde a takhle mi podá ruce a říká, točit, jo. Dal vám ruce a řekl točit. No, abych ho točil. Jo. No dokola, no tak dlouho říct a točit. Jo, točit. Jen běhá to tohle. Ano, ano. No tak se říkal, no co bych mu to takovou radost, no. Jo. Tak jsem jel a udělal to 10krát a on furt to a říkal jsem si, teď se mu bude točit hlava. Vám bude zabalit to, zastavit. Ne, ne, pokračujem. Tak jsem to hodil za druhou stranu, zase 10, jo? No. On neměl pořád dost. Já točil celý jeho dětství. Ne, jako celý. Tak jsem jel a nemůž se začíná točit, to asi 15krát, jo? On byl k neutáhání. On je opravdu, já jsem si říkal, po kom on je, po tatínkovi nebo po mamince. No, roztočenej po obou asi. No, výborný, tak to. No, ale počkejte, to ještě byla další věc, jo? To všechno tam skončilo. Právě, že jste žil s Ivankou skoro stejně dlouho jako já. Dali jsme si tam kafičko a protože Věrka, já jsem od Věrky tak vzdálený, asi jako 60-70, a mám takovou menší zahrádku, ale to není zahrádka, kde by ty byly záhonky takhle zastřižený a tady nesmí šlápnout. Ne, ne, ne. Jo, mám takovou, dalo se mi jako romantickou, něco takovou, ne? Romantickou, takovou, jo. Kdyby přišla no, růženka, aby si měla kam lénout. Měl jsem tam krásný růže, tak no, říkám si, paní Chikva, pojďte se podívat na tu zahrádku, jo. A mám tam krásný růže. Je. Tak jsem jí tam nastříhal. No, takhle to nesla. To ani prosím, když jí dávají nějakou dobrou cenu, jo, tak tolik růží nedostane, co jsem jí tam dělal. No tak za to a bylo to výborný. Dodatečně poděkoval, no, se jí zeptám, kam já to jsem nesla, říkal, no. Já jsem si tak říkal, že pro mě znám rodinu a neznal jsem vás, takže si říkal, že jsem přijde a řeknu,
no, ty jste poslední, který ho neznám, tak mám potěšení, že jsem se s vámi máte tu rodinu kompletní a to jste si sem přišel s Janem Krausem vlastním. Ano, to Vladimír Honomichl, Jan Kraus. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi po létě na Shledanou buď divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.